Anthony Horowitz, jste na místě. Všichni věděli, kdo je v Kenworthu pánem. Harry Faulkner pro přátele Hess a Jason Steele, kterému bylo sotva 15, ale nosil se pyšně jako někdo o 10 let starší. Když se objevila nová sprostota, nasprejovaná na zeď něčího domu. Když v noci zmizela nějaké stařence kabelka. Když se auto, kola nebo zpětná zrcátka záhadně ztratili. Když se rozbilo okno. Museli to být Hess a Jace. Všichni to věděli, ale nikdo se to neodvážil říct. Kenworth postavili v 60. letech. Na plánech nejspíš vypadal hezky, ale přenesený do skutečnosti prostě nefungoval. Šlo o tři bloky výškových budov s výhledem, většinou však na sebe navzájem, a dlouhými řadami samostatných domků, které mohly z dálky vypadat přitažlivě, ale záhy ztratily své kouzlo, když jste se snažili proplést budištěm temných uliček, které je spojovaly. Zločinecká a Lupická. Všechny nesly podobné názvy, které vám prozradily, co jste potřebovali vědět. Dokonce i umístění nebylo šťastné. Asi kilometr a půl od Ipswiche, právě tak daleko od nejbližší školy nebo nákupního střediska, abyste tam nedošli pěšky, zejména ne v dešti bubnujícím do betonu, tak typickém pro východní pobřeží. Ale zároveň ještě nešlo o venkov. Obklopovali ho stožáry elektrického vedení a skladiště. Posezení však nabízela jen jediná restaurace Královská náruč a jeden stánek s teplým jídlem. Proslýchalo se, že se celé město má renovovat, budovy natřít, znovu osít trávníky, ale zůstalo jen u řečí. Nicméně zdejší život nebyl pro většinu usedlíků zas tak špatný, protože šlo většinou o přátelské lidi. Snažili se jeden druhému pomáhat. Když jeden ze starších nájemníků onemocněl, sousedé ho chodili navštěvovat. V hospůdce se konaly kvízové večery. Občas někdo zorganizoval sběr odpadků a zlikvidovali všechny pomačkané plechovky od koly a rozbité láhve, než se zase pomalu v následujících měsících nahromadilo nové smetí. Ale jeden problém nezmizel ani na minutu, a to pouliční gang. Neměl vlastní jméno. Neříkali si žraloci, drsňáci nebo nějak podobně. Ani nebyli bůhví jak organizovaní. Prostě tu byl půltucet výrostků, několika už možná bylo i přes 20, kteří se tu poflakovali, zabíjali čas, kouřili a všem ostatním strpčovali život. Vůdcem gengu byl už déle, než si někdo dokázal vzpomenout, Bob Kirby. Říkalo se mu i Romeo, protože měl na pravém rameni vytetované velké červené srdce, i když nikdo nevěděl, kdy si ho nechal udělat, ani proč. Popravdě, Kirby k nikomu lásku necítil. Hádal se s otcem, byl matku a terorizoval každého, kdo se mu připletl do cesty. Bob vzpíral a měl svaly, které by slušely i hollywoodské hvězdě, nebo, chcete-li, notorickému kriminálníkovi. Jednou při rvačce zlomil čelist muži dvakrát většímu, než byl sám. Již v 19. měl na kontě dva tresty za protispolečenské chování a byl známá firma u místní policie. Ta jen čekala na jeho chybu, aby ho dostala. Ale Bob byl opatrný. Buď opatrný, anebo měl štěstí. Kenworth mu patřil a on tu vládl ve špinavých džínách a značkové bundě s kapucí. V jedné kapse ukrytou zbraň, ve druhé krabičku lehkých malborek a na trudovité tváři stálý úšklebek. A pak, jednoho dne, Bob Kirby zmizel. Naposledy ho viděli, jak jede po dálnici A14 v ukradeném autě na východ a povídalo se, že si zbalil svých pět čvestek a přestěhoval se do Londýna. Bylo to divné, protože tam neměl přátele ani příbuzné. Bob neměl přátele nikde. Také se šuškalo, že ho na cestě zastavili policisté, zbili ho a nechali ležet v příkopu. Ale šlo jen o zbožné přání. Zmizel, protože se rozhodl odejít. A jediné, na čem záleželo, bylo, že se při troše štěstí už nevrátí zpátky. Ale rychle ho nahradil někdo jiný. Harry Faulkner byl Bobovým pobočníkem.
jeho zástupcem a také prvním, kdo vykonával všechno, co Bob poručil. Když vykradli dům starého pana Rossitra a zmizely jeho válečné medaile, to Harry loktem vyrazil zadní okno. Byl bledý a vypadal nezdravě, s chomáči mastných světlých vlasů, ostříhaných nakrátko a ječným zrnem, které se natrvalo usídlilo v koutku jeho oka. Zuby měl až překvapivě křivé a odva z nich přišel v bitce před 9 lety, kdy mu bylo sotva 11. Vyhodili ho ze školy, kam častěji nechodil, než chodil, a také už vyfasoval jeden trest za protispolečenské chování. Jeho jméno se často objevovalo v policejních svodkách a materiálech sociálních pracovníků. Bydlal jen s matkou, která pila, a voříškem, co kulhal, po spustlé zahradě a zalézal, když Harry přišel domů. Jako svou pravou ruku si vybral Jasona Steela. Jason si to hrozně považoval, zvlášť proto, že měl teprve 15 a přes nejlepší snahu si zatím nevysloužil ani policejní záznam. Hned, jak ho Harry vzal pod svá ochranná křídla, nechal Jason školy, což jeho učitelé nedokázali pochopit, protože až na jeho zjev šlo o bystrého chlapce. Ten zjev zahrnoval vyholenou hlavu, nepřátelský pohled a prsty zažloutlé od nikotinu. Jason byl na svůj věk vychrtlý a malý následkem způsobu života, který si zvolil. Věčně ponocoval, málo jedl a nestaral se o osobní hygienu. Zkrátka mu na ničem nezáleželo. Ke štěstí mu stačilo, že je s Harrym. To bylo jeho prokletí. Neuvědomoval si, jak hrozně se na něm podepisuje. Oba dva trávili dny společným zabíjením času. Jen zřídka, kdy vstali ráno před 10. nebo 11. Dali si velkou nezdravou snídani a sešli se před královskou náručí. Tam se k ním připojil Dan, Frankie, Jojo, PK a Ashley. Ostatní členové gengu. Pochopitelně jim Hostinský nesměl prodávat alkohol. Jenže Harry Faulkner byl už dost starý, aby si ho mohl koupit a zbytek vypadal dospěle, tak proč dělat problémy? Postarej se, ať jsou hoši spokojení a zůstanou ti nevytlučená okna. Takový přístup tam měli všichni. Odpoledne se pak všech 6 vydalo nakupovat do Ipswiche. Nebo spíš krást, protože jen málo kdy za něco zaplatili. A někdy spolu vyrazili Harry a Jason sami. Rádi chodili do kina. Jeden si koupil lístek a pustil druhého požárním schodištěm dovnitř. A pochopitelně brali drogy. Zatím se vyjíbali tvrdým, oba z nich měli strach, i když to nikdo z nich nepřiznal. Ale kouřili trávu a celé hodiny prožívali v rauši. Pro všech 6 členů gengu se to stejně moc nelišilo od normálního stavu. Našli si způsob, jak přečkat den, aby si toho nevšimli. A jestli se nudili, tak to ani nepoznali. A kdyby ano, stejně by to popřeli. Byli spokojení, že jsou spolu. Co víc ještě potřebovali? A Harry s Jasonem podnikali zrovna výpravu na vlastní pěst, když narazili na to BMW. Stálo zaparkované hned za rohem královské náruče na prázdné ulici, jako by právě spadlo z nebe. Co dělal tak drahý vůz v Kenworthu? Vypadal z brusu nový, i když podle poznávací značky měl jezdit už 3 roky. BMW X3. Stříbrná metalíza s litými koly, sportovní úpravou, koženým interiérem a elektricky ovládanou skládací střechou. Zaparkovaný zde vypadal jako pěs na oko. Měl spíš stát v nějakém autosalonu. Neuvěřitelné. Odkud myslí, že přijel? Zeptal se Harry. Měl skřípavý hlas, důsledek hojného kouření a záměrně slova vyštěkával. Vogt myslí, že ří... Nevím, Hanzi. Odpověděl Jason. Už se těšil, co Harry udělá. Určitě ho objede s klíčem. A možná i něco dalšího. Kolik myslíš, že stojí? Nemám páru. Ve skutečnosti Jason odhadl jeho cenu na zhruba 600 tisíc. Nejnovější X3 se prodávala za 1 000 000. Dočetl se to v časopise. Ale vždycky je lepší držet jazyk za zuby, když je člověk s Harrym.
Hrát si před někým takovým na chytráka by nebylo zdravé. Kdo myslíš, že tu takový fáro zaparkoval? Harry se rozhlédl po okolní pustině, pak zpět k restauraci a k bloku domů. Nikdo v dohledu. Byl chladný den a mrholilo. Začínaly zimní měsíce. Co uděláme, Hanzi? Harry se ještě nerozhodl, ale Jason viděl, jak mu v očích probíhají nejrůznější možnosti, jako ceny ve výherním automatu. Přehrávač DVD, plyšový maskot, 600 tisíc na 4 kolech. Napijem se na to, navrhl Jason. Byly 3 hodiny a hospoda by teď měla být zavřená, ale z BMW jako by čišelo něco, co ho zneklidňovalo. Nemělo by tu takhle stát. Bylo to divné. A pak ještě něco. Ne, počkej moment. Harry stále ještě přemýšlel. Je to moc hezký auták, prohlásil. Stojí tady a nikdo tu není. Kdo nechá stát takový auto zrovna tady? Zeptal se Jason a skoro přesně zopakoval to, co Harry řekl před chvílí. Koukneme se blíž. Myslíš, že je to bezpečný? Jason se nebyl jistý, proč se na to ptá. Myslíš, že ta pitomá kára najednou skočí a kousne tě? Harry se zahyněl. Je to bezpečný. Vydali se k X3. Vůz měl kouřová skla. Karosérie se leskla. Zářivě naleštěná přístrojová deska uvnitř Jasonovi připomněla spícího tygra. Zatoužil otočit klíčkem, uslyšet zavrčení motoru, ucítit sílu, která se probudí, až se rozsvítí ukazatele a ciferníky. Klíček. Vězel v zapalování. Harry si ho také všiml. Vidíš to? Zašeptal. Jo, Harry. Nechali klíčky v zapalování. Zmizme odtud, Harry. Co to kecáš, Jace? Nechali v tom zatraceným autě zatracený klíčky. Harry se znovu rozhlédl. A nikdo tu není. Měl pravdu. Mrholení pleskalo o beton silnice a ševelilo ve zbídačené, chomáčovité trávě vyrážející mezi sloupy elektrického vedení. Drželo lidi v jejich domovech. Harry uchopil kliku dveří a stiskl je. Měly být zamčené. Musely být. Ale nebyly. Ucítil cvaknutí a celá ta věc se otevřela. Jako nic. Ještě i teď si Jason pomyslel, že musí jít o nějaký trik. Že najednou spustí alarm a od někud se zjeví 10 policajtů a odvlečuje do nejbližšího vězení pro mladistvé. Ale žádní policisté se neobjevili. Jen tiché cvaknutí zámku a pak už se dívali dovnitř auta, které by si nemohli dovolit a nikde by pracovali celý rok, 24 hodin denně. Myslíš na to, co já? Zašeptal Harry. To se vsaď, odpověděl Jason, i když ho ve skrytu duše napadlo, jestli Harry vůbec někdy přemýšlí. Pojďme na to. Než si to uvědomili, už seděli uvnitř. A pak přišla nádherná chvíle, kdy se dveře zavřely a svět venku prostě zmizel. Byli v bezpečí před protivným mrholením, ztraceným ve světě auta, obklopení luxusem a nejnovější technikou. Harry si pochopitelně sedl za volant. Oba věděli, jak se řídí, ale Jason také znal své místo. Je jen pasažér. Harry je tím, kdo je vezme na projížďku. Páni, Harry se zmohl jen na tohle slovo a zasmál se. Úžasný, souhlasil Jason. Harry otočil klíčkem a motor okamžitě naskočil. Jason uslyšel jen tiché zabublání a ucítil vibrace. Ještě nikdy v životě neseděl v takovémhle autě. Usmíval se a nemohl přestat. Jen před pár hodinami ležel ve své posteli na špinavém zmačkaném prostěradle a uvažoval, jak zabít zbytek dne. A teď tohle. Zmizme už odsud, Harry, řekl. Chtěl odjet. Chtěl odtud vypadnout, než se objeví majitel auta a vyvleče je ven. A pak tu bylo ještě něco dalšího, zvonícího na poplach, v koutku jeho mysli. Stříbřitě šedé BMW. Mělo to nějaký význam. Ale jaký? Vůz měl 6 rychlostí. Harry zařadil jedničku a šlápl na plyn.
Okamžitě vyrazili vpřed. Na stovku se dostali za 8 vteřin. Tohle auto prostě umělo. A i kdyby ho Harry tentokrát zcela nezvládl, byli už v půli příjezdové cesty, než si někdo z nich vůbec stačil uvědomit, co se stalo. To je neuvěřitelný, zaječal Jason. Jo, super, zachraptěl Harry. Z královské náruče se stala jen tečka ve zpětném zrcátku. O minutu později se jim ztratilo z dohledu i sídliště. Harry svíral volant, jako by se bál, že se mu vyškubne a uletí. Při pohledu na něj by se dalo usoudit, že vůz řídí jeho, a ne naopak. Jason se zapřel o přední desku. Záchvat nadšení na okamžik zaplašil všechny pochybnosti, které měl. Dvojka, trojka, čtyřka. Čím rychleji jeli, tím byl Harry sebejistější. Uháněli po silnici a než se vzpamatovali, dorazili na křižovatku a před nimi se rozprostřela dálnice A-1071, vedoucí do Sedbury na východě nebo do Ipswiche na západě. Náhle se ocitli v hustším provozu. Kolem nich prosvištělo policejní auto, aniž by zpomalilo, a pohled na ně připomněl Jasonovi, že tohle je vážná věc. Právě ukradli auto za milion. Jestli je chytí, nevyváznou jen se zápisem za protispolečenské chování. Mohli by skončit ve vězení. Tak kam, mladej? Zeptal se Harry. Když byl opravdu nadšený, mluvil někdy s americkým přízvukem. Pochytil ho z detektivek v televizi. To je jedno, odpověděl Jason. Popravdě ho nenapadlo žádné místo, které by chtěl vidět. Norwich? Jo. A nebo Londýn. Kolik máme benzínu? To byla první rozumná věc, kterou Jason řekl. Kdyby autu došel benzín, museli by ho nechat stát. Ani jeden z nich neměl dost peněz na další a stejně by bylo příliš riskantní zajet k benzínce. Máme plnou nádrž, uklidnilo Harry. Zachechtal se. Uděláme si den na pobřeží. Pobřeží, zakrákal Jason. To byl jeho způsob souhlasu. Harry sešlápl pen a vystřelil na dálnici, přičemž si vysloužil nesouhlasné zatroubení od jednoho Volkswagenu, který musel prudce uhnout, aby zabránil srážce. Zabočili doleva a zamířili na Ipswich a Suffolkské pobřeží. Téměř ihned uháněli 110. Harry s úšlepkem zrychlil na 130. Jason věděl, že je to od Harryho pitomost. Potkali už jedno policejní auto a rychlá jízda na ně jen přitáhne pozornost. Ale jako obvykle si to nechal pro sebe. A stejně musel myslet na něco jiného. Způsobila to zmínka o Londýně. Vzpomněl si totiž, co ohledně BMW spustil poplašný zvonek v jeho hlavě. No jistě, jak jen mohl zapomenout. Bob Kirby. Romeo. Vůdce gengu, který zmizel. Naposledy ho viděli, jak míří směrem do Londýna v ukradeném autě. Třeba šlo jen o povídačky, ale neříkal mu někdo, že to auto bylo BMW X3? Je náhoda. Musí jít o náhodu. Ale i tak to bylo trochu divné. Soustředil pozornost na vnitřek vozu. Schránka spolujezdce zela prázdnotou. Auto mělo CD přehrávač, ale nikde žádná CDčka. Také tam byl slot pro iPod, ale ani jeden z nich ho neměl u sebe. Hej, to je hustý, zamumlal Harry. BMW mělo satelitní navigační systém. Pochopitelně šlo u tak luxusního vozu o standardní vybavení, ale tahle navigace vyjela z přístrojové desky jako v Bondovce. Barevná a s obrazovkou s vysokým rozlišením. Divné však bylo, že se aktivovala automaticky sama od sebe. Ani jeden z nich se ničeho nedotkl. Zadej tam náš cíl, zavolal Harry. Ale já ho neznám, namítl Jason. No tak si něco vymysli. Co třeba Oldenborough? Jason si vzpomněl, že je to město na Suffolkském pobřeží. Jo, tak Oldenborough. Harry se zamračil. Jak se píše Oldenborough? Jason vyťukal písmena a stiskl navádění. Hned se rozsvítila obrazovka se šipkou ukazující na kreslený kruhový objezd, který má podle číslic ubíhajících dole přijít již po 100 metrech.
Okamžik na to se z reproduktorů ozvalo. Na kruhovém objezdu zahněte na druhé odbočce. Harry s Jasonem se na sebe podívali a vybuchli smíchy. Slyšeli satelitní navigaci už mnohokrát. Ale tenhle vůz byl vybavený tím nejpodivnějším hlasem. Připomínal stařenu. Byl pronikavý a pištivý. Neradil jim prostě, kam mají jet, ale skoro, jako by je sekíroval. Systém měl určitě poruchu. Musel mít. Žádný vlastní BMW by nechtěl jezdit podle takového hlasu. Taky to pobavilo, že na kruhový objezd málem najeli přímo, i když jim počítadlo jasně signalizovalo, že se blíží. 30 metrů, 20 metrů, 10 metrů. V poslední chvíli Harry trhl volantem. Udělali myšku sanitce a přejeli do vedlejšího pruhu. Pár vteřin na to měli objezd za sebou a mířili po dálnici A14 k Felixstowe, nejbližší změna směru po 3,5 kilometru. Teď Jason napadlo, že by ho mohl Harry taky nechat řídit. Ještě nikdy neseděl v tak silném autě. Rád by si vychutnal pocit, když se šlápne plyn. Ale pochyboval, že k tomu dojde. Harry nebyl nikdy a v ničem velkorysý a rád připomínal Jasonovi, kde je jeho místo. Až za ním. A tak se Jason rozvalil na pohodlném sedadle spolujezdce. Kdyby auto jen vykradli, Harry by nejspíš prořezal kožené čalounění. A možná by se i rozhodl, že ho zapálí. Rovně. Pak zahnout doleva. Znovu zazněl ten směšný stařecký hlas. Vpředu zahnout doleva. Napodobil ho Harry pištivým falzetem a rozchechtal se. Myslíš, Harry, že je to rozbitý? Zeptal se Jason. Zahněte vlevo na A12. Skoro jako by ho přístroj slyšel a chtěl se s ním hádat. A navíc zrovna minuli ukazatel. Dálnice A12 do Lowestoftu, pobřežní silnice, která je povede kolem Whitbridge a Oxfordu do Oldenborough. Harry zahnul, pak zalovil v kapse a vytáhl balíček 10 cigaret. Nabídl Jasonovi a oba si připálili zapalovačem z BMW. I když si to Jason odmítal přiznat, kouření neměl rád. Nesnášel ten zápach a bolívalo ho pak v krku. Jenže co dělal Harry, musel dělat i on. Brzy vnitřek auta zaplnil šedý kouř. Jason se naklonil ke klimatizaci a pustil dovnitř elektronicky chlazený čerstvý vzduch. Na příštím kruhovém objezdu zahněte na třetí odbočce. Vypni to, Hazy, řekl Jason. Aniž by čekal na odpověď, předklonil se, natáhl ruku a stiskl tlačítko. Obrazovka potemněla. Dál jeli mlčky. Trvalo jim 40 minut, než dojeli do Oldenborough, hezkého pobřežního města s kamenitou pláží, táhnoucí se po celé jeho délce. Jason se ho vybral, protože to už jednou byl jako hodně malý, ještě než potkal Boba Kirbyho, Harryho nebo někoho jiného z gengu, ale stále si pamatoval na rybářské čluny vytažené na pláž. Pestře natřené domy, báječné smažené ryby a hranolky. Teď to bylo bohaté město plné Londýňanů, kteří si tu pořídili letní byty. Možná právě proto Harry souhlasil, že pojedou sem. Spousta domů prázdných od pondělí do pátku. Ukradli auto. A když už tu budou, co třeba ještě vybrat nějaký z místních domů? Nechali BMW na parkovišti na kraji města u starého větrného mlýna a vrátili se do centra pěšky po hlavní ulici. Harry si přitom pohazoval klíčky, jako by mu vůz patřil celý život. Po nadšení z úspěšné krádeže a vzrušení z jízdy oba dostali žízeň. A v Oldenborough byla spousta hospod. Vydali se jednu z nich najít. Asi v půlce narazili na květinářství. Další věc, kterou by Jason ani za nic nepřiznal, ale měl rád květiny. Bývaly doby, ještě než nechal školy, kdy přemýšlel, že by mohl pracovat v zahradnickém centru anebo dokonce vystudovat na zahradního architekta. Učitelka biologie ho v tom podporovala a postavila se za něj, když se poprvé jednalo o jeho vyloučení. Pak to pochopitelně vzdala. Všichni ho odepsali. Ale občas cítil podivnou prázdnotu,
pocit, že se jeho život mohl vyvíjet i jinak. A při pohledu na rostliny vystavené v kytináčích na stolcích před krámem to pocítil znovu. Postarší muž se šedými vlasy a brýlemi, nejspíš majitel krámku, právě všechno sklízel, než zavře. Opatrně skládal květináče na dřevěný podnos a Jason okamžitě poznal, co prodává. Rostlinky byly jasně zelené, s podivnými listy vypadajícími jako ústa. A ve skutečnosti to ústa skutečně byla. Muchlapka podivná. Jason si dokonce pamatoval její latinský název. Dionae muscipula. Svým způsobem šlo o malý zázrak. Na planetě neexistovalo nic podobného. Byly masožravé. Listy měly pokryté jemnými, citlivými brvami. A když dovnitř vlétl nějaký hmyz, rychle se zavřeli a vytvořili vzduchotěsnou komůrku. A hmyz to měl sečtené. Už nemohl uniknout. Během 5 až 12 dnů se uvnitř rozpustil a rostlina ho vstřebala. Tak se krmila. A ani ti nejchytřejší vědci se nebyli jistí, jak přesně tahle past funguje. Na co se koukáš? Zajímal se Harry. Ale na nic, Hazy, odpověděl Jason a trochu zrudl. Došlo mu, že se právě málem prozradil. Pojď najít tu hospodu. Šli dál a Jason si všiml, že se po něm starý muž skoro smutně ohlédl, jako by věděl něco, co on ne. Později si na to měl vzpomenout. Teď však Harry přešel silnici a za pár minut už popíjeli z půl litru Adnams, místní pivo, a na podnos s exotickými rostlinami zapomněl. Přestalo pršet. Strávili v Oldenboro 2 hodiny popíjením, dokud jim skoro nedošly peníze. Pak přešli hlavní ulici, podívali si do výloh uměleckých galerií, zahráli si fotbal s plechovkou koli a vyzkoušeli dveře zaparkovaných aut pro případ, že by uvnitř bylo něco, co stojí za ukradení. V 6 večer se setmělo a najednou jim došly nápady. Koupili si rybu a hranolky a snědli je na molu. Dívali se přitom na černou spěněnou vodu. Jídlo nebylo tak dobré, jak si Jason pamatoval z doby, kdy tu pobýval jako malý kluk. Tak jo, jen tu ztrácíme čas, prohlásil Harry nakonec. Vraťme se domů, navrhl Jason. Uvědomil si, že krádež auta přestává být zajímavá, když s ním pak ani nemáte kam jet. Jo, máme svýho vlastního bavoráka. Jo, dojedeme domů a pak si ho můžeme vzít do parády. Gumy, sedadla, lak. Můžeme ho postavit někomu na zahradu a pak ho zapálit, nadchl se Harry. Vůz na ně stále čekal tam, kde ho zaparkovali. Harry stiskl dálkové ovládání na klíčcích a uchechtl se, když světla zablikala a zámky se s cvaknutím otevřely. Znovu se posadil za volant. Jak si Jason myslel, nehodlal o tom diskutovat. BMW se hned na první otočení klíčku probralo se zařváním k životu. Ano, krásné a efektní burácení německého motoru. A pak vyrazili pryč. Při výjezdu z parkoviště porazili plechovku od oleje a nejspíše poškrábali karoséry. Ale co na tom záleželo? Nebylo to nic ve srovnání s tím, co provedou, až dorazí domů. Ale dostat se zase zpátky bylo složitější. Už padla noc a od moře se začala zdvihat mlha. Ani jeden z nich neměl orientační smysl a uběhlo už mnoho let od doby, kdy tu Jason byl naposledy. Zapni zase tu navigaci, poručil Harry. A vážně ji potřebujeme? Zeptal se Jason. Na hlasu té stařeny bylo něco, co ho znepokojovalo, i když se mu předtím sám smál. Prostě to udělej, odsekl Harry. Soustředil se na cestu před sebou a sledoval patníky, jak se objevují na kraji ubíhajícího asfaltu. Jason si říkal, jestli vůbec už někdy jel v noci. A nejspíš toho ani moc nenařídil. Když o tom Jason přemýšlel, bylo celkem zřejmé, že se Harry teprve učí řídit. Jason zapnul satelitní navigaci a naťukal do ní svou adresu. Kenworth, Sproughton, Ipswich. A pak stiskl tlačítko programu. Hlas se ozval téměř okamžitě. Na příští křižovatce zahněte doprava.
To bylo podivné, protože Jason si byl jistý, že musí jet opačným směrem. A navíc viděli ukazatel. Ipswich 35 kilometrů a šipka doleva. Bylo však už příliš pozdě. Harry otočil volantem podle pokynu hlasu. Právě tady končilo městské osvětlení Oldenbro. Když dokončili zatáčku, ponořili se do tmy sofolské noci. Jason na to chtěl nejdřív upozornit, ale pak si to rozmyslel. Oba byli utahaní. Harry vypil 4 piva, než odešli z restaurace. A systém satelitní navigace navíc zpracoval spoustu informací, než navrhl trasu. Třeba je tohle zkratka. Zdálo se, že jedou po úzké okresní silnici a možná to tak mělo být. Poslední, co by teď potřebovali vidět, bylo další policejní vůz. A jet po klidnějších, odlehlejších cestách dávalo smysl. Dalších 10-12 kilometrů jeli mlčky. Vládla opravdu velká tma. Dešťové mraky hously a zakryly měsíci hvězdy. Náhle kolem nich už nebyly budovy. Místo toho se zdálo, že jedou otevřenou krajinou se zvlněnými poli a nízkými, hlodašovými keři rozestavenými jako skrčení vojáci. Na druhé křižovatce zahněte doprava, přerušil ticho ječivý ženský hlas. Harry udělal, jak mu poručila. Dalších několik kilometrů vedlo lesem. Museli se ocitnout na okresní silnici. Rozhodně byla užší než silnice, ze které právě odbočili. S alejemi stromů po obou stranách, které jim nad hlavami tvořily z propletených větví tunel. Po 100 metrech zahněte doleva. Odbočka vlevo byla ještě užší. Teď by se ani nevyhnuli protijedoucímu autu. Museli by sjet až úplně na kraj. Ale nezdálo se, že tu nějaká auta jezdí. Už ztratili z dohledu poslední známky civilizace. Ale les kolem nich byl stále vyšší a hustší. Na křižovatce doleva, pak pokračujte stále rovně. Rozcestím silnice končila a větvila se na dvě cesty. Jason slyšel, jak jim pod koly šustí suché listí. Napadlo ho, že už ani nejedou po asfaltu. Jsi si jistý, Hazy, že ta věc funguje? Zeptal se. Jaká věc? Vždyť víš, satelitní navigace. Proč by neměla fungovat, Jason? Odsekl Harry. Věděl, že se ztratili a toho rozuřilo. Dál už neprojedeme. Dobrá, co navrhuješ? Jason vyhlédl z okénka. Viděl však jen listy. Cesta, po které pomalu jeli, byla tak úzká, že o čelní sklo škrábaly větve. Reflektory BMW osvětlovaly jen malý prostor, možná tak 5 metrů před nimi. A mimo jejich kužel nebylo nic. Možná bychom se měli otočit a vrátit cestou, kterou jsme přijeli. Není kde se tady otočit. Na křižovatce pokračujte rovně dál. Tohle už očividně musela být chyba. Cestu jim křížila široká hlavní silnice. Aspoň ji určitě pokrýval asfalt. S přerušovanou bílou čárou uprostřed a slibovala rychlejší a bezpečnější způsob, jak se dostat z lesa. A přímo před nimi se tyčila jen strouchnivělá dřevěná brána, visící na šikmo na jednom pantu. Byla otevřená a za ní se nacházela hrbolatá prašná cesta. Ani se nedalo poznat, jestli pěšina nebo vozovka, široká sotva tak na BMW. A na ní spousta výmolů a děr, některé plné vody. Z jedné strany se od brány táhl zrezivělý a sem tam potrhaný plot z ostnatého drátu. Zahni doprava, Hazy, řekl Jason. Tentokrát Harry udělal, jak mu navrhl. Ale ještě ani nedokončil zatáčku, když se opět ozval hlas. Pokud je to možné, otočte se zpět. Chceš, abych to vypnul? Zeptal se Jason. Ne, zavrtě o hlavou Harry. Klidně ji můžeme nechat hlásit. Jen prostě neuděláme to, o co nás žádá. To je pravda, přikývl Jason. Nabrali trochu rychlost a jeli po lepší cestě stále dál. Někam přece vést musí. Pokud je to možné, otočte se zpět. Zkusila to znovu navigace. Na obrazovce se rozsvítila šipka ve tvaru U.
Harry ignoroval. Silnice nevedla nikam. Po necelém kilometru musel Harry prudce dupnout na brzdu a smykem zastavit. Ze stromu se ulomila obrovská větev, spadla na silnici a zablokovala ji. Nechali puštěný motor a vystoupili z auta. Z lesa čišela hrozná zima, daleko větší, než když vyjížděli. Vládlo bezvětří, ale vzduch byl těžký a vlhký. Od pobřeží se až sem natáhla mlha. Viděli, jak se líně převaluje mezi stromy a míří k nim. A co teď? Zajímal se Jason. Bylo jasné, že větev je příliš těžká, než aby s ní pohnuli. Pojedeme prostě dál, prohlásil Harry. V hlase mu však zazněla nejistota. Máme ještě dost benzínu? Jo, benzínu máme spoustu. Aspoň to byla pravda. BMW mělo stále z poloviny plnou nádrž a kdyby jen našli cestu z lesa, snadno by dojeli až domů. Nastoupili opět do auta, tentokrát skoro váhavě. Jejich dobrodružství už jim najednou nepřipadalo tak zábavné. Prostě se chtěli dostat z tohohle lesa někam, kde to znají. Měli tak dost místa, aby se otočili. Harry mu se přitom povedlo nacouvat na pařez. Jason zaslechl, jak se ohýbá kov a vůz se na pár vteřin vymkl kontrole. Harry zaklel a přeřadil. Jason cítil jisté zadosti učinění, že auto dostává zabrat. To kvůli němu se ocitli v téhle kaši. Zasloužilo si trpět, co jen snese. Sotva dokončili obrat, už se znovu ozvala navigace. Po 100 metrech zahněte doprava. To bylo divné, protože si ani jeden z nich nevšiml, že by tu byla nějaká odbočka. Ale přístroj měl pravdu. Po 100 metrech dojeli k mezeře mezi stromy a za ní se lesem táhla cesta. Harry tam zabočil, i když Jasonovi orientační smysl napovídal, že jedou naprosto špatným směrem. Ale jaká cesta teď byla správná? Dokonale se ztratili. Přál si, aby se řídili instinktem a za Oldenbro zahnuli na silnici označenou Ipswich 35 km. Teď se museli nějak bezpečně vrátit na dálnici A12. Na příští křižovatce doprava. Harry vypadal jako uhranutý, nepříjemným stařeckým hlasem satelitní navigace. Možná ani nepřemýšlel o tom, co mu přístroj radí, ale Jason s tím tak srovnaný nebyl. Nesnášel představu, že se na ně musí stoprocentně spoléhat. Na klubko drátů a program, který klidně může fungovat špatně. Možná proto někdo nechal BMW stát v Kenworthu. Nikdo se zdravým rozumem by tam přece nechtěl jet. Možná se řidič ztratil, stejně jako teď oni. Odešel hledat pomoc a náhodou zapomněl klíčky v zapalování. To by dávalo smysl. Na křižovatce pokračujte rovně. Jasonovi se sevřelo srdce. Několikrát zamžíkal a čelist mu poklesla a v té chvíli vypadal jako malé dítě a ne dospívající mladík. To není možné. Ocitli se opět přesně tam, odkud před 10 minutami vyjeli. Nějaké ty klikaté cesty zavedly zpět k rozbité dřevěné brance a cestě pokračující za ní. Zaklel. Cítil, jak se mu do očí tlačí slzy. Tohle nebylo fér. Chtěl jít domů. Zahni vlevo, řekl. Ale říká pořád rovně, namítl Harry. Ten krám vůbec neví, co říká. Kdyby jsme se neřídili podle něj, vůbec by jsme teď nebyli v tomhle průšvihu. A pak zablikalo světlo mezi stromy přímo před nimi. Bylo asi 0,5 kilometru daleko. Slabé, skoro zakryté tlustými kmeny. Támhle něco je, zajásal Harry. Co? Jason zašilhal do tmy. Musí jít o nějaký dům. Zeptáme se tam na cestu. Na křižovatce pokračujte rovně. Pobídla je satelitní navigace. Hlas tentokrát zněl téměř vlídně. Proč se opakuje? Zarazilo Jasona, když se ještě ani nepohnul. Harry však nepotřeboval další pobídku. Zařadil rychlost a BMW se znovu rozjelo vpřed skrz bránu a na cestu lemovanou z jedné strany plotem z ostnatého drátu.
Jak pokračovali, stromy postupně trochu řídly. Nakonec se skrze větve prodral měsíc a spatřili rozlehlé pole. Vypadalo to na nějakou zanedbanou farmu obklopenou dokola lesem. Před nimi stálo několik budov z rudých cihel. Ze spár rašila tráva a popínavý břečťan. Minule odstavený traktor a rezavé klubko. Další osnatý drát. Vypadalo to, že světla zasla, až si říkali, jestli je skutečně viděli. Ať už to bylo cokoliv, vypadalo to opuštěně. Zahnuli za roh a tam znovu spatřili světlo vycházející z otevřené stodoly na protější straně dvora. Za stodolou se vysoko zdvihal vysoký křivý komín. A někdo něco pálil. K noční obloze se plazil černý dým a dokonce i přes zatažená okna Jason ucítil maso, které se peklo a současně udilo. Projeli druhou bránou. Tahle byla z ocely a z brusu nová. Bokem parkovalo auto, mrazírenský nákladák, který vypadal sice starý, ale rozhodně lépe udržovaný než traktor. Jason si všiml červeného nápisu na jeho boku. Teta Marigold, uzené maso a černý puding. 100% přírodní, vyrobeno z nejčerstvějších surovin. Někde se rozštěkal pes. Za zády zaslechl Jason svaknutí, jak ocelová brána zapadla a hlavou mu bleskla vzpomínka na Dionae Muscipula. Na muchlapku podivnou, kterou viděl v Oldebrow. Harry zajel před stodolu. Nevypnul zapalování, ale BMW se zastavilo. Chlapci vystoupili. Noční vzduch byl mrazivě chladný. Cítili, jak jim vítr čechrá vlasy a olizuje šíje. Šlo o prasečí farmu. Muselo to tak být. Vzadu ve stodole žhnula pec a podlahu pokrývala sláma se skvrnami od krve, která skapávala z naporcovaných těl visících na hácích z dřevěných trámů. Ale těla nevypadala zrovna jako prasečí. Vůbec nevypadala jako ze zvířat, která kdy Jason viděl. Spatřil nohu uříznutou nad kolenem. Pak něco, co mohlo být rameno. A na dalším háku ruku. Třeba šlo jen o napodobeniny z umělé hmoty, ale Jason věděl, že tomu tak není. Protože už byly dobře vyuzené v peci. Ruka měla jasně červené tetování na pravém rameni. Srdce. A jméno. Romeo. Jason cítil, jak mu tuhne v žilách krev. Šuměla mu v uších. Objevila se žena. Vyšla spoza pece a zamířila k ním. Měla dlouhé šedivé vlasy, zažloutlou tvář a šedavé, částečně rozevřené rty, odhalující zuby, které musely projít hřbitovem. Špinavě zelená zástěra jí halila až ke kotníkům. Byla pocákaná zaschlou krví. Zvedla ruku, aby si rukávem otřela ústa a Jason spatřil zubatý nůž, také celý od krve. Harry stál jako solný sloup. Celý zesinal. Jasona překvapilo, když si všiml, že brečí. Ale on brečel taky. Věděl, co to je. Věděl, kde jsou. Žena nebyla sama. Muž, obrovský a vousatý, se vynořil spoza auta a v ruce držel dlouhý kus špinavého provazu. Takového, kterým se svazuje dobytek. Jason ho spatřil ve zpětném zrcátku. Pak k ním žena natáhla ruce. Oči jí zasvítily a usmála se na mladíky. Její hlas byl pronikavý a pištivý. Jste na místě, řekla.